Hezké sváteční ráno, je 8 hodin 24. prosince a já vás vítám u zpráv na CNN Prima News. Skóre protiepidemického systému PES zůstává na 1,80 bodech. Nejvyšší je v Královéhradeckém kraji. Výjimka pro řidiče kamionů uvízlé na britsko-francouzských hranicích nebudou muset dodržet týdenní odpočinek. Trump omilostnil dalších 29 lidí, mezi nimi své bývalé poradce nebo otce svého zetě. Rizikové skóre systému PES zůstává druhý den na 1,80 bodech. Už týden se drží na úrovni 5. stupně, do kterého Česko přejde 27. prosince. Jediný kraj, který zůstal ve stupni 4, je Praha. Nejhorší situace je v Královéhradeckém kraji, kde je PES na 90 bodech. Ministerstvo dopravy pomůže českým řidičům kamionů, kteří uvízli na britsko-francouzských hranicích. Pro ně bude platit výjimka na velké týdenní přestávky. Podle mluvčího Františka Jemelky by povinné volno mohlo bránit dojezdu domů na svátky. V případě komplikací můžou řidiči týdenní odpočinek posunout. Také dodal, že si řidiči můžou zkrátit povinnou pauzu, a to z 11 na 9 hodin. Aby řidiči neuvízli třeba na německo-českých hranicích z důvodu odpočinku v autě či týdenního odpočinku a mohli dojet domů co nejdříve na svátky, dáme výjimku pro tyto případy, která bude platit mezi 24. prosincem a 23. lednem. A teď pohled přímo na britsko-francouzskou hranici. Rozlobení řidiči tam včera večer blokovali silnici a tím i komplikovali testování. Podívejte se na video, které nám zaslal jeden z českých řidičů. Celý Dover. Totální kolaps přes Dover, hlavní silnice M20, A2, veškeré boční silnice, snaží se to lidi objíždět osobákama, dodávkama i kamiony. Všechno je to totálně ucpaný v přístavu. Údajně se mají dělat testy, žádný se tam nedělají, prostě zavřený přístav. Teď jsme dostali přes internet od někoho z Anglie, že je odběrové místo tady někde nahoře u hradu. Samozřejmě to byl fake, lidi si z nás dělají srandu, přišli jsme nahoru, žádný odběrové místo tam není. Takže člověk už ze zoufalství dělá všechno, aby nějaký ten test, který musíme mít, měli. Bohužel nemáme nic. Takže se vracíme zpátky na parkoviště 3 km ke kamionu, protože v přístav je úplně zavřený, totálně všechno stojí a v přístavu žádný testy nefungují. Svítí tam jedna jediná cedule, vraťte se zpátky do svých vozidel, protože tam lidi stávkují na kulaťáku a perou se tam s policajtama. Speciální letadlo z Londýna přistálo v noci v Praze. České aerolinie ho vypravili pro ty, kteří se chtěli na svátky dostat domů. Do včerejška totiž platil zákaz cestovat z Británie do Česka kvůli nové mutaci koronaviru, která se vyskytuje na jihu Anglie. Od včerejšího poledne už jsou lety obnovené. Před nástupem do letadla ale cestující musí předložit negativní antigenní nebo PCR test. Po příletu dál platí domácí karanténa. Druhý test mohou lidé absolvovat nejdříve po 5 dnech. První letadlo dorazilo z Británie do Česka s hodinovým zpožděním. Jednou z komplikací bylo i testování lidí přímo na letišti Heathrow v Londýně. Všechno bylo na poslední chvíli, všechno bylo komplikované a vlaky ještě zastavovaly a všechno bylo složitý. Musím říct, že ČSA udělali velký kus práce a hodně jsme jim vděční, že na nás čekali. Na jednu chvíli to vypadalo, že tam asi třeba 50 lidí zůstane, ale počkali, takže... Já jsem problém s testama neměl. Testuje jako testovací center v Anglii hodně, ale vím, že někteří lidi to nestíhali, že tam byly velké fronty. Akorát lituju těch dalších 3-4 tisíce lidí, kteří se sem nedostanou, bohužel. Protože prostě nevím, kdo za to může, ale zůstanou v Anglii. Těchhle tu je málo. Podle mě česká linka letí akorát dneska a pak už ne. Jsem šťastná, že jsem doma teda. Já jsem úplně trnula do poslední chvíle, jestli dám se synem Vánoce a úplně to byl zázrak, tak jsem fakt šťastná, no. Zaplať pánbůh za to, no. Jako a dobrý let, dobrá organizace, čekali i na ty výsledky těch ostatních pasažérů, protože tam to COVID centrum, to bylo úplně zasekaný na letišti, že jo, na tom Heathrow. Takže nakonec všechno dobře dopadlo, no. Jsem šťastná, no, že jsme na svátky doma, no. Britští vědci zkoumají, jak nová mutace koronaviru reaguje na vakcíny a imunitu u lidí, kteří už nemoc prodělali. Zároveň se snažili zjistit, o kolik je nákaza novým kmenem závažnější. Vědci zatím pracují s variantou, že se nová mutace přenáší rychleji především mezi dětmi. V Anglii se nový kmen šíří od soboty. Více než 50 států se následně pro cestující z Británie uzavřelo.
Je možné, že se nová mutace přenáší rychleji. Stále zkoumáme, jestli je rychlejší nástup nemoci po nakažení a také jestli lidé vir chytí rychleji než u předešlé varianty. Pokud se tento časový rámec zkrátí, pak se vir přenáší rychleji a infekčnost je delší. Existuje tedy řada potenciálních biologických vysvětlení, která zkoumáme, ale všechna by zatím vedla ke stejnému závěru, že se nová mutace přenáší rychleji. V Británii se objevily další dva případy mutace koronaviru. Oba pacienti nedávno cestovali do Jihoafrické republiky. Právě tam vědci odhalili další kmen viru. Británie zavádí omezení cest do JAR. Zároveň všichni, kdo tam v posledních 14 dnech pobývali, musí okamžitě do karantény. Štědrý den tráví v práci každoročně mnoho lékařů nebo zdravotních sester. Letošní pracovní Vánoce jsou pro ně přesto trochu jiné než v předchozích letech, a to kvůli pandemii koronaviru. Zjišťovali jsme, v jakém režimu pracují zdravotníci na dětském oddělení Thomayerovy nemocnice v Praze. Sanitářka na dětské chirurgii a traumatologii Thomayerovy nemocnice bude na Štědrý den v práci na 12 hodin. Po službě pojede na štědrovečerní večeře za rodinou, která předem vše připraví. Budou v práci od 7 hodin do 7 hodin do večera. Pak se přemístíme, tady zrovna skolností mám snachu a ta všechno připraví a já už přijdu vyloženě k hotovému. Vždycky se tak nějak domluvíme, převážně vlastně to, co mají spíš menší děti, tak zůstávají s nima a my se pak přizpůsobujeme. Staniční sestra ze stejného oddělení bude mít letos specifickou službu na odběrovém místě na COVID-19. Já 24. prosince budu na odběrovém místě na covidech, čili pracovní doba od 7 do 12 hodin a Vánoce budu potom večer doma. A popisuje, jak se na dětském oddělení snaží dětem zpříjemnit jejich pobyt, pokud musí být kvůli zdravotnímu stavu v nemocnici. Zdobíme už před Vánoci, ať to tady mají hezké. Snažíme se jich propouštět co nejvíc a máme pro ně různé dárečky. Na dětském oddělení Thomayerovy nemocnice budou letos kvůli pandemii koronaviru omezené návštěvy. Návštěvy musíme z důvodu epidemiologického omezovat. Samozřejmě se snažíme všechny pacienty, kteří jdou, pustit domů, ale bohužel ty návštěvy budou poměrně radikálně omezené pro ty pacienty, kteří tu budou muset zůstat. A dodává, že přes Vánoce nejsou plánované operace. My přes vánoční svátky nemáme plánovanou operativu, takže se pečuje pouze o akutní pacienty. Na oddělení řeší nejčastěji u dětí úrazy nebo třeba bolesti břicha. Sestry mají 12-hodinové směny. Jaroslav Gavenda, CNN Prima News. Vánoční loupež. Desítky lidí si na internetu objednali cukroví, jenže ani dnes ve Štědrý den ho nemají. Celou věc vyšetřuje policie pro podezření z podvodu. Poškozených stále přibývá. Škoda jde zatím do desítek tisíc korun. Koupit cukroví místo pečení vlastního je v poslední době poměrně běžná věc a inzerátů, které ho nabízejí, je opravdu mnoho. Vidinou, že ušetří čas, který místo v kuchyni s cukrovým stráví jinde, se nechala zlákat i Petra Kubinová. Přestože cukroví objednávala s předstihem, do této chvíle ho nemá. Zaplatila jsem celou částku za 4 kila 1120 korun s tím, že se Jiříkova kuchyně ozve a bude nás kontaktovat někdy v půlce prosince, kdy nám přesně zavezou cukroví, protože plán byl, že mezi 18. a 22. rozvezou zakázky. Pán nabízel cukroví za 280 korun kilo. S pánem jsem začal komunikovat ohledně objednávky, pán vystupoval slušně. Než jsem peníze zaslal, tak jsem hledal po internetu a po Facebooku recenze restaurace Jiříkova kuchyně a našel jsem pár recenzí, kde ostatní lidé jeho vaření moc chválí. Podle webových stránek by Jiříkova kuchyně měla sídlit v tomto domě v Rybné ulici v centru Prahy. Jak jsme se ale dnes přesvědčili, tak na této adrese sídlí stovky firem. A zbytečné je volat i na telefonní číslo, které je uvedené na webových stránkách. Volaný je momentálně nedostupný. Celou věcí se tak už začala zabývat i policie, které se postupně jednotlivý poškození hlásí. Mohu potvrdit, že se zabýváme případem podvodného prodeje cukroví na internetu. V současné chvíli evidujeme více než 80 poškozených a celková škoda byla vyčíslena na přibližně 40 tisíc korun. Policisté ve věci zahájili úkony trestního řízení, a to pro podezření z trestného činu podvodu. Toto číslo navíc nemusí být konečné, protože všichni podvedení zatím věc policii nenahlásili. Jaroslav Kasnar, CNN Prima News.
Donald Trump ve středu omilostnil dalších 26 lidí a třem odsouzeným zmírnil tresty. Den předtím milost od Trumpa dostalo 15 lidí. Mezi omilostněnými je například bývalý šéf Trumpova volebního štábu Paul Manafort, prezidentův ex-poradce Roger Stone nebo Charles Kushner, realitní magnát a otec prezidentova zetě. Příčinami jejich odsouzení byly například podvody, maření vyšetřování nebo ovlivňování svědků. Co je na poslední várce milostí od prezidenta Trumpa zajímavé, je to, že mnoho z nich se soustředilo na lidi, s nimiž má osobní nebo politické vztahy. A tak jsme například viděli, jak jsou omilostnění dva obžalovaní v kauze ruského vměšování, nebo taky dva bývalí kongresmeni, kteří byli velkými politickými podporovateli Trumpa. Oslava rozmanitosti a symbol porážky Islámského státu. Nejvyšší vánoční strom v iráckém Bagdádu má pro tamní obyvatele trochu netradiční význam. Kvůli koronavirové pandemii ho ale podle organizátorů nenavštíví tolik Iráčanů jako minulý rok. Porážku teroristické organizace si země připomíná už třetím rokem. V zábavním parku Al-Zaura v Bagdádu, hlavním městě Iráku, letos už po třetí stojí nejvyšší vánoční stromek v celé zemi. Jeho přítomnost má ale větší význam než jen navození vánoční atmosféry. Styčen byl v parku u příležitosti tříletého výročí vítězství nad radikální islámskou teroristickou organizací Islámský stát. Iráčtí křesťané jsou jednou z nejstarších komunit v zemi. Po řádění Islámského státu ale většina z nich uprchla do zahraničí. Z původních 3 milionů jich v současné době v zemi zůstalo jen asi 300 tisíc. Návrat křesťanů závisí nejen na Iráčanech a vládě, ale také na muslimech, protože křesťané tuto zemi opustili kvůli únosům, zabíjení a zabavování jejich majetku. A taky si myslím, že se teď musí změnit naši muslimští bratři, změnit své názory, mentalitu, ale také svou kulturu. Všichni jsme rovnocenní občané, takže si nemusíme navzájem házet klacky pod nohy nebo ostatní vnímat jako druhořadé. Podpořit návrat křesťanů do Iráku má i návštěva papeže Františka. Ten by měl zemi navštívit v březnu. Zavítat by měl v rámci návštěvy i do města Ur, rodiště proroka Abraháma, otce tří náboženství, křesťanství, islámu a judaismu. Papežova návštěva je pro Iráčany velkou podporou, je také důležitá pro jejich usmíření a zastavení všech válek, konfliktů a korupce s cílem znovu vybudovat jejich vlastní zemi. Přípravy na svátky jsou v Iráku podobné jako v České republice, až na pár drobností. Vánoční stromky totiž většina domácností kupuje po dvou, jeden do domu a jeden na zahradu. Pod stromeček si ale většina místních přeje to stejné. Pokud Bůh dá, příští rok bude lepší než tento rok, protože letos jsme trpěli pandemií koronaviru, nemocemi a sociálním distancováním. Pokud Bůh dá, příští rok bude požehnaný a dobrý rok pro svět i pro všechny Iráčany. Ke konci roku je v šatně Pražanů veselo. Z posledních 6 duelů vždy odcházeli vítězně. V 5 z nich navíc nasázeli soupeři minimálně 5 branek. Naposledy z Zlínu dokonce 10. Spartianská ofenziva tak nastoupila v podobném tempu a než se karlovarští rozkoukali, po 84 vteřinách už to bylo díky famózní akci zakončené Tomáškem 1-0. Trefu přidal baseballovou teči i kapitán Řepík a Kulišácky našel prakticky poslepu milimetrovou mezírku pod bruslí Novotného i podruhé v utkání Tomášek. Za stavu 0-4 byl na začátku třetí třetiny na západočechy kurz dokonce 180:1 a pokud se našel nějaký sáskařský odvážlivec, zřejmě už vyhlíží exotickou dovolenou. Zkázu započal dvěma trefami Kohout a když se přidali i Hladoník a Kaše, Pražané už měli na čele pořádné vrásky. Karlovy Vary dokázali ze stavu 0-4 dorovnat a prodloužení to je jejich. Z posledních 5 prohráli jen jediné, z nastavení tak nestihla uplynout ani celá minuta a Koblasa nelítostným projektilem utnul spartianskou vítěznou šňůru. Domácí střídačka zaslouženě explodovala v euforii. Marek Kafka, CNN, Prima News. Posledním letošním kolem pokračovala fotbalová Fortuna Liga. Pardubice přivítali doma Karvinou a ligový nováček se do zápasu pustil vehementně. Už ve 13. minutě našel exkluzivní přihrávkou Tomáš Solil Michala Petráně a ten se s první nemýlil. Ze zbytku utkání se stala bitva brankářů. Petr Bolek v brance Karviné vytahoval jeden lepší zákrok než druhý, dokonce vychytal i Evertonovu penaltu. Na druhé straně Marek Boháč nedovolil skórovat ani parádně střílejícímu Papadopoulosovi. V 71. minutě pojistil výhru ligového nováčka střídající David Huf a Karviná už se nezmohla na odpověď.
Ve šlágru posledního kola letošního roku se Plzeň chtěla proti Slávii vytáhnout a tomu odpovídaly i první minuty. Západočeši se tlačili do útoku a měli i více ze hry. Ve 22. minutě zachránil Slávii brankář Kolář, který vytáhnul fantastický zákrok proti hlavičce Čermáka. Svěřenci trenéra Trpišovského odpověděli ve 26. minutě, když se parádní ranou z první prosadil Stanču. I přes dostatek šancí se ani jeden tým už neprosadil. Slavia díky výhře 1-0 navýšila své suverénní vedení v čele nekompletní tabulky už na 6 bodů. Stanislav Zbyněk a Jan Povýšil, CNN Prima News. Štědrý den zatím na většině území Česka bílý není a jak to bude v dalších dnech, nám řekne Martin Adamovský. Martine, dobré ráno. Tak jak to bude? Budou aspoň částečně bílé Vánoce? Hezké ráno, tak někde na horách, zejména v Čechách, ano, ale v těch nižších polohách bohužel. Dobrou zprávu, ale mám, už se postupně začíná ochlazovat. Jaké teploty jsou a jaké budou, to si povíme už za chvilku.